Koncem ledna byl zahájen již šestý ročník Kralupské miniligy juda prvním turnajem v lobečské tělocvičně kralupských judistů. V letošním ročníku bude soutěžit 9 družstev. Soutěž je pětikolová a do celkových výsledků se započítávají 4 nejlepší výsledky. Prvního kola se zúčastnilo 72 závodníků. Za Kralupy nastoupilo i několik závodníků, kteří začali s judem teprve v září loňského roku. Že už se něco naučili, ukázali na své první soutěži a přispěli tak k prvnímu místu kralupského oddílu v soutěži družstev v tomto kole. Letošní ročník bude určitě velmi vyrovnaný. Na druhém místě je judo klub N62 z Kladna, společně s dalším středočeským oddílem Kiklop Kamenice, jen o 2 body za kralupským oddílem. Dalším klubem, který se bude snažit zasáhnout do celkového pořadí, je oddíl juda Trávničkova Praha, který ztrácí 4 body na první místo. Závodníci jsou rozděleni do 2 věkových kategorií. Přípravka, to jsou děti do 8 let, a mláďata jsou děti do 10 let. Ve věkových kategoriích jsou pak judisté rozděleni podle hmotnosti do soutěžních skupin. Úvodní soutěž se vydařila, a tak se všichni těší na pokračování v březnu.